Milí diváci, vítám vás u náhodného, nebo chcete-li random vlogu, který natáčím na akci, která se jmenuje Sraz YouTuberů 2016. Koná se v Riegerových sadech a pořádá ji známý YouTuber Rod Welden. Na této akci jsem se pokusil natočit s YouTubery a s jejich diváky rozhovory, což se mi víceméně povedlo. Samozřejmě, že někteří YouTubři odmítli, mnoho diváků odmítlo, ale na druhou stranu ti, co neodmítli, tak s nimi jsem natočil zajímavé rozhovory a všechny je uvidíte postupně na mém kanále. Takže pokud nechcete, aby vám některý z nich unikl, tak odebírejte můj kanál. Děkuji. Akce to byla vydařená, sešlo se zde možná dokonce i 50 lidí. Vesměs samozřejmě mladých, to znamená, že já jsem zde trošku vyčníval. Byli zde YouTubři, které znám, dokonce i YouTubři, které neznám, nebo kteří točili dřív v dobách, kdy jsem ještě nesledoval, co se děje na YouTube scéně. Takže to pro mne určitě byl zajímavý zážitek. Stejného srazu jsem se zúčastnil i v loni a v loni tady byly také zajímavé tváře a vlastně i s nimi jsem natáčel rozhovory. Takže se nezapomeňte podívat na to, co již existuje na mém kanále. Mám-li hodnotit tuto akci, tak je to takové neformální setkání YouTuberů a jejich fanoušků. Žádné vstupné se neplatí, kdo přijde, ten přijde. Je to i o tom, že když se chcete třeba se svým YouTuberem vyfotit nebo získat autogram, není to žádný problém. Běhal tady nějaký desetiletý klučina, který prostě všechny známé i neznámé tváře oslovoval a hloudil po nich autogram a selfiečko. Teda byl jenom jeden, musím říct. A jinak ostatní se spolu bavili, probírali staré akce, staré zážitky a bylo to takové zajímavé. Dozvěděl jsem se docela i věci, o kterých jsem ani nevěděl, že se vlastně dřív na tom YouTube, když ještě ta komunita byla opravdu malá, že se to vlastně, že se takové věci děly. Například to, že na první akci tohoto druhu před těmi 4 lety, že třeba byl i Krafák a že tady bylo prostě pár YouTuberů, kteří v té době natáčeli videa, že to rozhodně nebylo to samé, co dnes, kdy natáčí v podstatě v uvozovkách každý. To je z tohoto krátkého vlogu vše, já vám děkuji za pozornost, svítí mi tady úplně šíleným způsobem sluníčko do očí, už to mám plný brejle. Loučím se s vámi a nashledanou. Fakt ten podpis nechceš? Co? Já nevím, že už jsem slavný. Jsi mýmer slavný. Promiň. Hej, ale zouze tebou v supermarketu lidi. Bohužel. Když budu YouTuber, jak se ozvu, jo? A koukají na tebe kdy, když jsi na záchodě? Prostě no, trčí hlavu dole. Já jsem to na fotky, ty jo. Jdeme, nesplachuj, že se podíváš.